Slyšíte ten obrovský rachot? To se natáčí. Tímto ventilátorem se celý ten balón napoukne. Tam je Chornice, Jevičko, Velké Opatovice. No? Jevičko je před náma, to už vidíme. Jevičko je to prostřední město. To prostřední, tam to vidíme, jo? Ano, jo. Letíme přímo na Jevičko, ano. Aha. Jakou rychlostí tak letíme asi? Teď letíme rychlostí, řeknu přesně. Přesně. Máme tady přístroje 23 km. 23 km za hodinu. Takže my uletíme tak 20 km za hodinu. Když budeme v této vešce, tak uletíme přijde. 23 km, ale tam za tím posledním lesem, tam ano. Za těma chatkama, no. Sklesáme do toho údolí, to je ta Boskovická brázda. Jasný. Kde se to zmírní a už si poletíme nižší rychlostí. Jo. Je a bude letět 50. Jasně, jasně. Pojedeme níž jako. Pojedeme níž. Budeme mávat na lidi a řvat na lidi. Ježi, my budeme takovýhle budeme. Budeme řvat. Budeme zelený hobada. Jo, takhle až, tak to jo. A při nás budou štěkat. A koně zaštát. Já teda ještě jednou řeknu, tady jsme dostali teď takové technické poučení. To jsem totiž nenatáčel, jo, to jsem natáčel. Jo, takže, jo. Takže jako jde o to, že když se klesá teda, budeme přistávat. Když se bude přistávat, tak my tady, jak vidíte tady ty držáky, tak se budeme držet za ty držáky, dva lidi, jo, tak. Tonda a já se budeme držet za držáky, budeme takový podřepávat, podřepávat, protože až to prostě přistane, tak se může stát, že ten balon se může taky převrhnout, a ten koš, tím větrem, jo, tím větrem, že to může zase zatáhnout. A tady teda jako vidíte, že ten prostor je tady docela jako slušný, netlačíme se tady, je tady. Kdo se bojí, může si sednout, prejít do koše, ale my se nebojíme. A není totiž důvod, jo. Znova řeknu, jako to je asi, aby vytekla voda, nebo když se někdo počurá, nebo... skrz umývání, protože v dešti se lítat nesmí. Ano. V dešti se lítat nesmí. A my jsme to nedořekli s tou termikou, že jde o to, že prostě, když se ohřejvá rychle zem a vzduch je vřady, takže bychom tím balonem letěli hodně rychle nahoru. Rozumím tomu správně? No, dá se říct, že je to neřiditelné. Je to neřiditelné potom. V termice je to neřiditelné. Jasně, jasně. Jinak obsah balónu je 3400 metrů kubických. Když se podíváte, 3400 metrů, je to neskutečný. Nese nás vzduch o teplotě okolo 100 stupňů. 100 stupňů? V tom je 100 stupňů v tom balónu? Jo. Tak tam nepolezeme teda, do balonu nepolezeme, ale... Po přistání můžeš. Po přistání se opít. Po přistání jako. Si tam můžeš vlíst a podívat se, jak je to tam je vařící a jak je to obrovské. No, je to. Už se to nafukovalo. Jinak výška je 21 metrů. 21 metrů. 19 metrů je šířka. A je to konstrukčně stavěný pro 5 osob plus pilot. To znamená, do toho koše 6 lidí se vejde, jo? 6 lidí, ano. To jsou tady našlapaný, ale už docela. No, je to trošku, jo, to už je těsný. Ale to se dělá tak, že podle hmotnosti jo, těch lidí. Ti moc tlustí se sem nemůžou. Když vím, že jsou ti lidi trošku silnější, tak dáváme 4, pochopitelně. Tak jenom 4, jasně. Takže my dva. Takže, proto jsme tady my dva jenom a pan pilot. Vy máte takový druh. My máme takový speciální druh. No ale... Jak říkám, když se podíváte, tak ta romantika neuvěřitelná. A je zvláštní, že když letíte letadlem, nedávno jsem tady byl taky letadlem nadmírovém, právě jsme letěli jsme z Olomouce, tak se vám zdá, že to letadlo ve vzduchu stojí. To letadlo se vám zdá strašně pomalý. A tady ten balon, to vidíte, že ten balon prostě letí, jako jo. Že jsme při zemi, tak je vidět, tak se, kdyby jsme byli kilometra půl, tak bychom se, tak stojíme. Přesně. Máme pocit, že stojíme. Ale my nemůžeme jít výš, protože tam je totálně výchor. No. Jasně. Ale tady je to prostě ten optický klam,
jak to vypadá, že prostě ten balon letí hrozně rychle, ale je to proto, že jsme právě nízko, že jo? Ano. Ale teda, jo? A v tom letadle, když jsme letěli, tak jsem říkal, když my nikam neletíme, to stojí, jo? Samozřejmě jsme byli nad tím mírovým za chviličku, ale tohle to je nádhera, no. A tamhle za náma vidíme další balon, ten teda je ale hodně daleko. Ten se hodně zbrzdil, no, ten... tím nastupováním těch lidí. Jo, jo. Lidi jsou někdy hodně pomalí, neukáznění, prostě dělají si z toho a lidi jsou neukáznění a my jste, jsme vzorní. Vy jste během vteřiny z koší. My jsme se báli totiž, že se to přehrne. Ne, není čeho se bát. Není, to, není. Tohle není. Je obec Hartinkov. Tohle to jo, tohle je Hartinkov. Hartinkov. No tak tady bydlí tady pár je, lidí. Tady je chatová oblast Vysoká. Hartinkov, tady se podíváme na Vysokou. Tam vzadu Platky, to je poslední obec okresu Prostějov a Olomouckého kraje. A kde mají nějakou vodu tady ty chaty? Kde mají vodu nějakou? Nevím. Tady žádná voda. Jinak, ten potok tady jinak, nějaký. Tento zářez, co no, je, no. Tomu se říká Věžnice a to rozděluje Moravu a Čechy. Tak tohle jsme, to jo, jsme v Čechách. Takže my už jsme v Čechách. Jsme no pozor. A je možný, že přelítneme i do Jihomoravského kraje, protože zase? Pod Jevičkem no. Jsou hranice Jihomoravský kraj. Pod Jevičkem zase? Ano, ano. Mezi aha. Jevičkem a Velkéma Opatovicema. Jasně. Jinak oni pojedou tudma. Náš doprovod pojede tudma, ale my letíme... My jsme rychlejší prostě. Rychle, my jsme rychlejší. Oni než to objedou, chudáci, no. Všechno. Takže oni pojedou tady tím lesem, takhle pojedou, jo, tou cestou? Pojedou tak lesem jo? Dolů, tady do toho to... údolí a pak tady přeskočou do Biskupic a na Jevičko. Aha. Vidíte? Hořáky jedou. A Litovele kde? Jakým směrem? Litovele tam tím směrem. Litovele, no. ten je na východ. Na druhou stranu. Ten je přesně na druhou stranu. My jsme přijeli, odkud jsme přijeli prostě? My jsme přijeli z východu a letíme na západ. Ano, znova musím zdůraznit, že mě mrzí, že teda tenhle balón jsme neměli před 89. rokem. Ano. Bylo by to zajímavý, jak by na nás... Na západ. Jak by na nás cíl. Teď letíme na západ, prostě by to šlo na západ. Ale kdyby jsme byli hodně nad zemí, tak třeba by nás ty pohraničníci ani nezaregistrovali. Jak je udělaný film, jmenuje se to Balon, český film. Ano. A je tam přesně tady o tým, jak se lidi pokoušeli se, vyráběli si vlastní balóny, že jo? Na závěr jim jo. Tady vyšlo, no. Na závěr. Takže tady začínáme vlétat do Boskovické brázdy, to je vlastně od městečka Trnávky, od Moravský Třebový, tamhle... s Boskovicím na jich. Aha. A tady ten vítr už nebude tak silný a tady už si můžeme hrát a i z rychlostí. Tady už můžeme níž, jo. Jo. Tady to bude takový jasně. Zajímavý. Jak nejste nad lesama, už si můžete sklesat nad pole. Lesy jsou nebezpečný, že kdyby se do nich spadlo, tak by to bylo no, nepříjemné, že jo? Jasný. A pak taky řekni o těch myslivcích, jak jsou nebezpeční. No myslivci jsou taky nebezpeční, že si přikládáme... Jo, jo. Pozor, tady prý, aby jsme se mohli posilnit. Kdybychom měli náhodou hlad, tak tady musíme nějakou sváču. Kdybychom třeba vlítit hodně daleko a svačena nepřijela. Tak máme na posilnění něco tady. A tady nějaká modrá obluda, nevím, co to je. Ale to nebudu říkat. Ředitel firmy, tak to rovnou ochutnáme, ne? Rovnou to ochutnáme? Jo, takhle. No, já nevím. Majitel firmy, tady jde to? No, paní. Paní je majitelka. Paní je majitelka úplně všeho. Ta paní ta to všechno řídí, prej. Jdeme na to. Děláme na to. Zkoušku. Tak moment, já si musím tady to. Hele, ale to i voní. Jo, my to děláme tak, aby to vonilo, aby tam zubky. Tak jako ochutnám, no. Já jsem jinak před 4 rokama ještě byl velice ctěnej pan řezník, výrobce, Uzenín, Konici a... Tak jo? No, aha. Si pak povykládáme. Maso já miluju teda. Já mám hodně ocenění aj. Jo. A právě okamžitě jsem to nechal, protože státní správa je dojná kráva. Tady táhne, že to jsou šílený peníze. Jo. Tohleto se musí nechat v puse trošku namočit, jo? Ano. Aby jo. Já teda řeknu. Hovězí tohle. Mám ještě krutu vepřový a pěkan nepěkan. A vy jste v Litovle? No my jsme z Jablonce, ale máme výrobu tady v tom Litovli. A tam ta paní se to taky... A tam se tady prodává? Taky se to prodává, no. Takže to jako na cesty bych si měl kupovat tady toto, kdyby mě skončil lesí. No. To by nebylo špatný. Pánové,
A já teda beze srandy, jo, jeden čas jsem v tom vězení se nedostal k masu vůbec, jo. Jeden čas jsem měl jako dobrý možnosti, že mi ty kuchaři propašovali maso. Ale jeden čas to prostě nešlo. Tak mi právě posílali sušený maso. Hmm. Jo, to nevím, jaká to firma už byla, to byla, ale přesně to bylo. Ty jsou pěny, my máme lodičerky a oni mají fajné gusto, nebo takovýho. Nevím, ale je to už 15 let tak, jako jo, protože pak už jsem se k tomu masu nějakýmu dostal. Ale vím, že to bylo jeden čas, jsem si na tom strašně pochutnával, protože mi to připomíná, prostě sušený maso. Hlavní spojnica, ta silnice, ano. Tady tím údolím naprostil. Tady tím údolím, takhle? Je to Nectavské údolí. Aha. Prostil Moravská Třebová. Tam je vždycení na hradu Cimbul. Tam jak je na tým malým kopečku, na tým levým je vysílač. No. Tam je vidět ještě taková zeď. Jasně. No, řeknu vám, pojídáme sušený maso, ale je teda výborný. Voní, hovězí. Krásně voní. Já se přiznám, že když přijdu kamkoliv, jeden čas jsem jet podal bifteky a nakonec jsem skončil u toho, že mám radši teda vepřový než hovězí. Jo. Chlapi jako se tváří, že jsi divnej chlap, jo. Chlapi mají mít hovězí. Já teda mám radši vepřový. Jo. Můžu říct. A když můžu, tak já nejvíc krkovici, fakt řízky z krkovice, jo, protože aby to bylo trošku prorostlý, to mi fakt utá. To je biomaso. No to vlastně roste v lesích. Jo, to je vlastně něco jiného, že jo? To je něco jiného. Je to tak vepřový, ale fakt já mám strašně ráda. Jo. Až pak ochutnáš to vepřový, tak jenom než rozřáhneš pytlík a řekneš, že si tohle voní, tak to vepřový to... Vepřový voní dvakrát. To tě plokácí. Jo. Jo, mě teda chutná taky vysvět vepřový. To... Já fakt bych si můžu vybrat. Já jsem říkal, že hovězí, ale... No, všichni hovězí, prostě chlapi hovězí, jo, takový ty holky, když chtějí se tváří jako, že jsou drsňačky, tak já chci fakt ty bifteky a krvavý. Já třeba nemusím, jo. Já třeba mám rád, když to maso je fakt udělaný. Tak Jirko a Tondo, můj záměr bude takový. My teď sklesáme. Posloucháme, no. My teď sklesáme, zjistím, jaké je tady proudění větru, abych se byl na GPSku, jak nám to, jakým směrem. Úplně luxusní bylo, kdyby nám to zatočilo v tým údolí na to jevičko a šlo to k Boskovicima, tam někdo přijde. To by byl luxus. Jinak ale se může stát, že poletíme do lesu, ale no. My je přelítneme a zase tam budou pole, jo? Oni si nás najdou. Jo. Ale jenom zjistím, aby to tak neletělo rychle, tak zde máme hlášen, a už vím, že to zatáčí, tak je to super. Zatáčí to úplně přesně jak no chce. Vypadalo to, že poletíme rovně, ale ty to zatáčí, teda doopravdy. To je ta nejlepší paráda vždycky, když to zatáčí. No nádhera. Možnost je, to Nestavské údolí. Podívejte sem. Nestavské údolí. A pozor, tady nějaký mlýn nebo statek, nebo co to je u té vody. No, tady startováváme. Aha. A tady je nějaký rybníček malej. A tomu se říká Nestava. Aha. To údolí Nestava. Topíme a pořád klesáme. Ano, já mám rychlejší klesání, tak to dotápím, aby jsme to přibržďovali. Jo. A to otevřeš nějak upoutíš? Ne. Otevření bude až na přistání. A jak to teda začneš klesat, když teď chceš, aby klesalo? Trošku přestanu mít. Jenom stačí topit. A ono to vychladne. To se tak rychle chladne, jo? No, aha. A tady v té výšce v podstatě nepotřebuji ani přístroj, protože vidím, že klesám. Jasný. Ale v kilometrové výšce není vidět, že klesám. Nebo tak potřebuješ přístroj. Tak potřebuji tady ten přístroj. Aha. A teď klesáme půl metra za vteřinu, máme klesání. No nádhera, to je perfektní. To jsou ty přístroje, které nám hodně pomáhají. Určitě. Vidíte, co jsem říkal, za kopcem se nám to lehce přibrzdí, máme tady z 23, máme dva. Už jenom dva, jo, jenom. Aha. Tak my si počkáme, až je uvidíme a potom zase to zvedneme a zase se pošlo od něj dál. My čekáme totiž, pozor, pod náma železnice. Tam vzal balón. Pod náma železnice. No, jasně, balón mě třeba teď vůbec nezajímá. Ten je daleko. My čekáme na to, až se někde vynoří naše doprovodné vozy. Ano. A ty se vynoří tady, jo? Tady někde? No, tady na té silnici.
Tady z té silnice. Tak my jsme nad Nectavou. Stojíme tady nad lesem a čekáme na vás. My jsme přivázaný, čekáme. Čekáme. Vás. Oni nás vidí. Jo. To, a odkud teda? Odkud? Tak od někud, no musí přijet tam z té strany, tady jiná cesta ne, ne, jo, není tam, ale oni nás vidí a my tam ne, oni jsou schovaný mezi stromama ještě. A teď jsme trošku zatočili, vidíte? Jo, a zatáčíme nějak ale, víc už jako. Ale to vůbec nevadí, nevadí. Protože my zde máme jako osmičku, pak to zvedneme a zase poletíme doprava. Perfektně. Ten horní vítr má zase šupne no to je nádhera, nádhera. To je úplně luxus. Jo. Luxus. Já pořád čekám, až tady vyjdou ty doprovodné vozy, ale oni nás vidí prý, ale my ne. Oni nás vidí, protože oni můžou být tam na té silnici na vrchu. Jo, aha. Tím, aha. Jak oni projíždí, tak jasně, oni jasně. Nás vidí, ale my je nevidíme. Tak. Že my jsme obrovská koule. Já bych si dal kousek masa, ale prej jako už máme málo. Ne, až. Prej máme málo. Ne, na to žvejká. Tomda to žvejká nemluví. Tomda zatím žvejká nemluví, tak já to taky dá. Já se kochám. Jo. Teď trošičku tak pobendíme tady. Jak jsme klesli na ten kopeček, tak jsme znížili tu rychlost opravdu na úplně minimum. A teď se to zase rozjelo trošku. Teď zase čekáme. Teď máme 3 kilometry. No tak to jsme oproti to... Oproti těm 20 jasně, sem, jasně. Jsme babrátky. To stojíme. Ale je to krásný, když se člověk podívá. Z této výčky jsou vidět prasata i v lesích. Ty odstíny. Jasně, tady vidíte náš stín. Takže je vám jasný, že východ máme za zády a letíme na západ prostě. Ale teď letíme spíš na jih teda. Letíme na jih, ano. Teď letíme na jih. A pozor, vidíme nějaký vozidlo, ale to asi není naše. To bude nějaký domorodec. To je nějaký, někdo jde krmit asi. No. To asi ne. To ne. Tak to zase trošku zvedne. To bychom dělali tady v lesích, že jo? My chceme jít do Levíčka. Zatopení a musím 15 vteřin čekat a ten balon teprve začne reagovat. Aha. A už jdeme nahoru. Jo. Ura, jsem si říkal, si v kapce nám klíče od auta. Ježiš. To bych mohl říct. No já mám důkaz. No, důkaz, já mám v kapce. Ale oni mají snad jiný auto. To by byl problém. My jsme tady marně čekali. Vidíte? No, ta nádhera. Jo. Pošlem si pak fotky vzájemně. A já to samý, pozor. Pozor. Jsme tam, vejdeme se tam, je to jen tak, ale jsme tam skoro. Příklapy na palubě. Jo. No, takže si tady kocháme a pojídáme to maso a musím říct, že je fakt skvělý. Musíme říct. No musíme ho tady ukázat, no výborně. Oni mě napadnou, že dělám reklamu. Co, to není reklama. To není žádná reklama, my to prostě tady pojídáme. Chodíme na Facebook, že jsme pojídali takový maso. Jo. Litovel. Můžeme vyměnit kontakty, jo. Stránky. V podstatě takovým stylem se dá na přistání. Blížím se k zemi. Jasný. A otevřu ventil. Máme jsme tam. Ano. A pozor, už tím, že tady jsme máme. Na ně, tak pojedem dál. Tady vidíte naše doprovodné vozy, už se blížej. No. A my můžeme teďkon vstoupat výš a zvýšit rychlost. No jasně, už teď nás trošku předjedou. No, moc ne. Moc ne. A už tady na nás troubějí. No je to nádherný. Tak a my teď zvedneme balón a tím pádem se dostaneme do toho rychlejšího proudění. Ano. A zase na mě vlastně poletíme znova na západ. Teď jsme letěli na jih. A teď zase letíme na západ. A jevíčko před námi. Paráda. Tak přesně tato technika je dneska úplně jasná, na řízení balonu úplně ideální. Takže na vrchu nám jde vítr někam
a je tam rychlej, sklesáme si pod vítr. A on se to točí mezi těma kopcema se to tady točí, mezi těma kopcema se to točí. To je údolí, že jo? Jasně, jasně. Kdo to tady na nás mává? Kdo to? Jo. My ještě nevyskakujeme, až za chvíli. Když tak roztáhněte plachtu. Jo, tam dobře. My taky nezastavujeme, my jedem dál. Teď jsme pustili vrtuly. Tak nasedat. Na Mercedesu mám příčinky, tak tam můžeme to klesnout, že jo? Můžeme sednout na ten Mercedes vlastně, to je pravda. Může. Aby se nám nepřeklopil koš, no. Tak tam dosedneme na něj. To je pravda. Paráda. Tady nás dohání sousedé, protože oni letějí výš, takže jsou ve větší výšce a mají větší rychlost. A my teď stoupáme a zase jim trošku uletíme. No nádhera. Tak, nasedají, doprovodné vozy se rozjedou, to vypadá, že můžeme pokračovat. Ano, čekali jsme jenom na ně. Čekali jsme na ně, proto... Zdržovali nás. Proto jsme... Klesli do té nižší hladiny a podívejte se, ten Tonda má totiž velký fousy, možná mu chytnou, bude to dobrý. Ale nevadí. Ale maso je furt, takže... Maso je zatím furt, tak ještě můžeme letět. Ještě chvíli můžeme letět. Jo. Je to nádherný. A? To je to, víš, se mě to jde na výsku u jevíčka, když to sklesám, tak to půjde k jevíčku nebo k výsku, když se bude vracet. Ano. Jak se to zvedne, tak jdeme trošku víc na sever, na západ, víc. A jak to klesne, no, tak jdeme... A jak to klesne, tak už se to stáčí k jihu. Takhle se vlastně ten balon dá řídit, to je asi jediná možnost, že jo? Přesně, jediná možnost. Se dá řídit, když jsou ty větry věžkově rozdílní trošičku. Jasně. A když o tím víme dopředu. Hmm. A tím, že jsme chytří, tak si zavoláme na letiště, oni nám to tam řeknou, poznačíme. No a vlastně, tak pak se SMS-ka... Pak se dá naplánovat, se to dá. Napíše, ano, letíme nebo neletíme. Dneska jsem dostal ve 3 hodiny ráno SMS-ku. Přesně, a tam bylo, že letíme a na západ. Tak jsem říkal, no. Jakmile slyším, letíme na západ, vždycky mi to musí evokovat fakt dobu před 89. rokem. To jinak nejde. To nic jiného se mi nemůže vybavit. Letíme na západ. A pořád před náma solární elektrárna, tady vidím. Teď cítíš, jak máme vítr do obličeje, to znamená, že změna směru. Tady vidíte, jak klesáme rychle. Rychle klesáme nad kukuřici, jestli se nepletu. Přesně, bingo, to kukuřice. Na kukuřici. Tady náš stín, solární elektrárna před námi a jevíčko teda, pořád docela daleko, z té výšky se to zdá, že už jsme u něj. A tady taky nějaký vysílač. Tady těch vysílačů jakoby víc. Koukám na to, no. A doprovodný vozy před námi už. Ano, to znamená, že se nesmíme nechat zahambit, musíme letět rychlejš, takže to zase zvedne. Jak už jste pochopili, tak já jim rád maso a ten Tonda ho pořád všechno vzkovává teda. Dneska ho tady krát žmoula. Ne, Tonda... Ale tak je krásný zip, aby nevím to. Tonda mi pořád nabízí, musím to přiznat, Tonda mi pořád nabízí. Tak děkuju. No. To je taky pilotovi, ať nám tady neskolabuje hlady. Chudák. Ochutnám. Budu si pak jezdit do velkoskladu. Jak jste slyšeli, pilot byl řezník. Ano. Ještě před pár lety. Ano. Měl samý ocenění a radši se na to vykašlal, protože on říká, jsem plný obchod. Státní správa ho zlobila, ale on měl plný obchod. A ty lidi si představte, mu to vždycky vykoupili, jo. A on říkal, tak co mám, já to naplním. Oni mi to zase vykoupí, pořád sem choděj, pořád mi to kupujou. To je hrozný. Nějaký zásoby. Já mám kamaráda Patrika, on má obchod Armani. A on to vždycky říká, Jiří, ty lidi jsou hrozný, já objednám zboží, oni mi to přivezou a oni mi to hnedka vykoupí, jako já mám prázdný obchod, to je nějaký divný, ne? Asi sen každého podnikatele, ale on si to taky dělá legraci.
Já jsem kolešel zrušit muček. Dva pásky. Obalil jsem to v různých kořeních. Zrušil jsem to v prádelní, kde byl kurvan. 6 týdnů, bylo to dobrý, ale jedl jsem to sám. Manželka to moc nechtěla. Tak jo. Nedalo se to ani ukrojit a bylo to tlustý. Ona, toto je pro tu budoucí jídání. Proč se to nedalo ukrojit? Bylo tak tvrdý, jo? Já jsem tam nechal tu kůžu. A... hodně vysušil. To maso dělám právě z toho libového masa z toho důvodu, protože to je tlustý maso, tak má nižší vlastně toho životnosti. Aha, ono pak, vlastně jo, jasný. Ale já teda musím říct, že já vyloženě buček miluju, jako jo. Já to musím já miluji taky bůček, ale po roce, ten bůček, co by si udělal před tím rokem, jestli by si to miloval stejně, jak třeba to sušené maso. No tak, protože to sušené maso nestrácí tu chuť. Jasný, jasný, a je to jasný. Jako a tak bůček je dobrý, čerstvý, bůček se musí zelí. Tak, když se upeče tak. Prostě. A bůček je skvělý, když ho upečeš, že ho můžeš jíst jeden studený, že jo. Studený je taky skvělý, prostě jo. Když se tam dá třeba k tomu ještě pak trošku česneku, že jo, tak prostě je to bašta, no. Já už jsem měl jeden čas 112 kilo, jsem říkal, tak to takhle nejde, tak jsem se rozhodnul, že zhubnu. Jo. Za dva měsíce, teď mám 104, no. Já mám 104. Ale během dvou měsíců jsem zhubnul 11 kilo, jako, jo, bez jakýhokoliv problému. A víš, co jsem dělal? Normálně jsem přestal jíst veškerý přílohy. Jedl jsem jenom maso, čokolády, ovoce, zeleninu a koláče a buchty, takovýhle věci. A normálně masa, mraky, jako klobásy, všelijaký salámy a hromadu čokolády. Já jim hodně čokolády, teď ani ne, ale dřív jsem jim hodně čokolády a zákusku a dorky. A během dvou měsíců jsem zhubnul 11 kilo. A až to bylo takový, až mi to nebylo docela už příjemný. A všichni mi říkali okolo, hele, už nehubni, to už není ono. A teďkon mám teda 104 kilo. A přijde mi to docela, a pořád ještě mám to břicho, bych měl zubnout, jo, ale já taky... Narážíš, jo? já vám něco ukážu tady, jako teda, abyste viděli ty kluci. Oba natahujou břicho, jenom abyste to věděli. Nebudu to ukazovat. Ne. Kluci mají prostě oba břicha, já ne, víte, abyste to věděli, jak to je. Ale je to v pohodě, to dělám si to. Nedávno jsem stál v Brně, jsem stál na náměstí a přišel ke mně kluk, který, Ježíš, ahoj Jirko, já jsem seděl zrovna v Rýnovicích, když tě pouštěli, můžem si udělat fotku, tak tam byla fotka, já jsem to dal na Instagram, na zeď a k tomu komentáře. Tady je vidět, kdo v tom vězení cvičil a kdo jenom žral. Já jsem tam takhle vyfocený ze strany, takže je vidět pořád, že ještě ty pozůstatky toho cvičení a ten druhý takový břicho tam chudák. Tak to tam. Jsem s ním viděl ten snímek. Jo, to je možný. No to mám na zdi. To byl zelený triku, že jo? Takovým, ne. Že jo, byl? Jo, pamatuju. Já pak vám to ukážu, tady to teďko natáčíme, tady hrozně dokumentujeme. Tak. Teď točíme let. No a co je třeba tohleto? To je taky nějaká farma taková, ne asi? No to je nějaká samota, to ani nevím přesně jak se jmenuje. No, podívej se na to. Je blátičko, bagr zapadají. Oni si dělají rybník. Jo, oni si dělají rybník, aha. Jo, jasný. Jo, už vím, kachny, králíky. Prodávají zeminu. A prodávají zeminu, jo, aha. Asi. No a tady to teda je vidět, že tam, no to vypadá na... Že tam voda drží, no. To vypadá na bagřík, že tam jo, fakt mají. Nějaký buldozer. Jo. Se podíváme teda. Je to buldozer, je to tak. No. Samota a mají tam 2, 4, 6, 7, 8, 9 aut, vidím 10 už. Někde kolem té výšky sklesá. My jsme neměli vidět, prej. To bylo skovaný. Kde klesám? Někde u té výšky, u té hlavní silnice sklesá. Takže? Silnice, co je zjevička na chodnici, tak tam sklesám, někde najdu trávu a ten tam.
Jenom vás chci upozornit, že jestli si něco schováváte za barákem, jo, tak když tam nad váma letí balón, jo, tak všechno vidí. Takže schovávejte to tak, až to přikrývejte, protože když to chcete mít utajený, tak před těma vzduchoplavcema to teda neutajíte, jo, to nemáte šanci. Všechno fotíme. Všechno fotíme, všechno víme, všechno natáčíme. Tady se dělá třeba na černý rybník třeba. Tady se třeba dělá černý rybník nějaký. No, to vypadá. A skutečně to vypadá, že z toho bude rybník. Podívejte se, jo, to na to skutečně vypadá. No a dneska už se nefotí teda těma balonama, už se lítá jenom dronama. Dneska samozřejmě. Aby lidi snímali těma dronama a ne z balónu. Jo, je to pravda. Když jsme natáčeli na Mírově, tak jsme taky měli dva drony. Když jsme dělali dokumenty a kajínek, tak jsme dole měli dva drony a lítali takhle kolem toho hradu a natáčeli. A nakukovali jim to takhle do těch místností. A protože ono přes ten hrad se vlastně by se nemělo, přes věznici by se nemělo. Tak balón může. Tam balón může, ale letadlo prej ne. Letadlo je řiditelný, že jo? No, a balón asi ten nemůže uhnout. Ale letadlo má stejný podmínky jak my. Letadlo třeba nám musí dát přednost. Jo, určitě, no že samozřejmě. Vy mu neunete. No, jasně. Vy letadlo neunete. Pánu, ale tak, ano. Silnice z Jevička do Chornic a dá na Moravskou. Chornice jsou kde? To je to. Chornice je tady toto. Tohle to je Chornice. Chornice, no? Ano. Tohle je Chornice. To je kopec Hušák, se to jmenuje. Ukážu vám. Hušák. Tohle je vlevo obec Výska u Jevička. Výska. Já znám Výsku u Chotěboře, taková hrozně malinká Výska teda. A tady někde, jak je tak, to světle zelené, tak to je ano. Tráva, tam budeme přistávat. Tady budeme přistávat u toho Jevička. Ne, do té kukuřice ani do té, ale až tam. Ty dvě břízky. Jo, už to vidím, zatím. Tam do toho světle. Na nás budou čekat. Hele, to se zdá, že jsme ve vzduchu 10 minut, co? Jak to utíká? Přesně 45, ne, no, ale tím, než tam doletíme ještě, než no to, no to je jasný. Je 10 minut, teď se nám to může územě úplně zastavit, to znamená, že budu muset ještě třeba nalít, aby si sedl. A kdyby jsme letěli přímo s tím silným větrem, tak se dostaneme tam do těch hnusných, hlubokých lesů. Do těch lesů, jo. Ne, my chceme přistát tady, jasně. Je lepší, bezpečnější, ano, ano, nehledně ano. Na to, že... Čas neřešíme. Slunko začíná pálit a za špičku budou stoupavý prohody. Takže lepší fakt brzo přistát. A hrač si potom... Na stoupavé proudy pozor. Jako ano, no. Všechno, co stoupe, tak na to pozor. Na to pozor. A musím říct, že čepice nejsou fakt potřeba. Až někdo poletíte, nic není potřeba, protože skutečně ty hořáky sice vydávají teplo, ale ne takové, že by vás to nějak omezovalo, ohrožovalo. Vůbec ne. Na startu bylo 15 stupňů a letíme v krátkým tričku. Máme trička s krátkým rukávem, jo, prostě není potřeba se nabalit, nic takového. Tak. Máme doprovod. A doprovodný vozidla. Doprovodní vozidla přijíždějí. A sanitka ještě. Ta je mimo nás. A sanita tady, pozor, sanita. No jo, jasný, tady vidíte. Sanita jede, ale asi počítá s tím, že by mne. Jo, za náma letí ten balon veliký, tak tam je těch 6 lidí, tak to bude ono. 12 lidí dokonce v něm je. Tak 12 lidí, tak to ne. Ty 12 lidí, tak to ne. A kam pak jdou ty doprovodní vozidla? Ty jdou někam jinam? Oni zastaví teď. Jo, takhle, oni zastaví. Co je to zelený na té pravé straně? Všechno je řepa, kdyby se tě podařilo trefit, silnicu to neuvidíš, no. Řepa? Silnicu, jo. No, nejlepší by bylo prej na ten Mercedes přistát rovnou. Tak tady Jirka říká, že na Mercedes, že oni tam mají lyžiny, že to přímo můžeme na to přistát. Jo. Takže já musím trošku zvednout, aby jsme šli doprava. Budeme se tady. Jak jste slyšeli, budeme se snažit přistát na silnici, ale... Bude to asi složitý na silnici se trefit. Klidně popoj tady na tu křižovatku, tady se otoč a vrať se, protože mám dobrý směr,
a můžu to položit eventuálně pod družstvo, tam je velká louka posečená, když by to nevyšlo na silnici. Dobře, a my to otočíme. No, neznělo to nadšeně. No, protože ona moc nechce otáčet, ale tady má křižovatku. Tady je křižovatka, no, tam se krásně může otočit, no. Ona tam má ten přívěs za sebou, že jo? No, to je 10 metrů dlouhý. To se nezdá, no. To se nezdá. Já se otočím všude. Ta souprava má 10 metrů? To má, no, a moje auto má 5,30, pozor. No, já mám long, no. Jako jo. A to se nezdá, to je dlouhý auto. Ty jo, to je napřed. No tak. Já když nic neříkám, tak se to znamená, že se kochám. Tak ty pořád mluvíš, tak když jsi tichý, já jsem říkal, jestli mu není špatně tomu Tondovi. Ne, on je tak spokojený. Já jsem tak úplně nadšený. Tak to je dobře. Až teďka se začínám probouzet. Až teďka, jo. A ono už to bude končit. Ono už se... Začíná zjišťovat, jaká je to krása. Jaká je to nádhera, no. Ale, no, ale nádhera od rána, ale... Skutečně jako... je, no. Když se podívejte se, tohleto, no. Pěknou, co romantičtějšího, no. Ty lesy jsme přilítli pěknou rychlostí. Jo, jo, jo. To bylo vždycky důležitý. Já sice chápu, že všichni chtějí moře, já taky mám rád moře, ale víte, jako ta romantika je všude možně, jako jo. A tady teda je to nádherný, tohle to je krásný. K moři kdykoliv, nemáte problém. Ale balon můžete mít taky kdykoliv, tady stačí jenom... Na počasí. Jenom zavolat, domluvit a můžete letět, jako jednoduchý, jo. Ano. Řekni, kam se má zavolat. Ano, volejte Balóny Konice. Balóny Konice volejte. Volejte Balóny Konice. Balóny Konice. A Balóny Konice a tam se podívejte, s kým se tam setkáte. Tady se mnou. To je jaký majitel, nebo majitelka je maminka, nebo manželka, nebo dcera. Jsme všichni rodina. Všichni jsme majitele, ano. Celá rodina jsou majitele. Jo? Řekl jsem Břízky, tak jdem přímo na Břízky. A domluvte si to tam, je to fakt perfektní. A znova zdůrazňuji, není to žádná reklama, je to proto, že si tady všichni jako fakt rozumíme, je to příjemný, přátelský, kamarádský, jo, žádný náfukové, žádný pitomci prostě, jo, je to super. A tady pro nás leží... Traktor se chystá. Viděli jste? Traktor ve stínu, balón. A budeme přistávat nebo ne? Ještě ne? Jak to vidíš? Já jestli to mám skovat už. Jde nám to trošku doleva. Jde nám to trošku. Zatím ještě bousek, tam jsou louky. Aha. Chtěli jsme na silnici, ale vítr rozhodl jinak. Vítr rozhodl jinak? No a... tak pozor teda. To je výzva, jo? To je výzva. Trošku jsme se zvedli a možná to bude na silnici nakonec. Ale můžeme na louku, je to úplně jedno, ne? Je to úplně jedno. Já bych to nehrotil nějak, jako no, co. Tam je důležité, aby jsme prostihli tady v té oblasti někde. Jo, aby jsme to tady zvládli. A toto je louka posečená. Tam, jo, zatím hnedka, jo. Jsem měl takovou techniku, že si teď jsem zvedl, poletíme tam. Trošinku, jo, jasně. Malinko zas na západ, už to cítíme, už nás to unáší zase na západ trošku, přesně. A tady tu louku, co vidíte před náma, tak tam bychom možná mohli dosednout. A když ne, tak dosedneme jinde, nám je to úplně jedno. My to tak neřešíme zase. Před přistáním budeme muset vypnout natáčení a držet se. Takže to samotné přistání teda vám nenatočím. I když teda si myslím, že bych to mohl zkusit, ale nebudeme porušovat pravidla, které tady jsou. A tady vidíme nějaký zemědělský areál, asi to vypadá. Jak to tam vidím, tak s těma strojema. Krávy. Voli. Krávy, voli? No nevím. To na to nevypadá, nebo myslíš, že jo? Tam v těch hangárech tam. Myslíš, že jo? No, to nic zalezlý. Chudáci, no jo. Nikoli mužku tam nemají ní. Tak, a tady bychom zkusili tady na tuhle louku teda, jo? Zkusíme. A já asi to vypnu pomalu, ne? Nebo to, asi jo. Že jo? Začneme se přibližovat. Ano. Takže tuhle tu louku a pak uvidíme. Samotné přistání jsem nenatáčel, protože jsem se musel držet oběma rukama, jo. Takže musím ale říct, že koš dosednul úplně hladionce, žádná rána,
Zapérovali jsme, ano, ale zapérovali, ale bylo to úplně zbytečný, protože normální přistáníčko bez jakýchkoliv problémů. A tady, aby se to viděli, to nás totiž zachránilo, tohleto maso nás zachránilo, pilot neomdlel. Bylo to fajn. Jak vidíte, pilot si to taky pochvaluje, byl v pořádku, dokonce nás dostal na zem bez jakýchkoliv problémů. Ale to díky tomu masu. Díky tomu masu. No, jinak já jsem měl strašný hlad, tak se hodně stával. Já jsem taky stával ve 3 teda, jen tak mimochodem. Já už psal 3.05, že už vyjížděl. Já jsem tak, ve 3 jsem vyjížděl jsem z Brna brzo. To je občerstvení a pak máme ještě tam fauty. Takže, dobře, my dáme do té hola. Takže super. A pak to šupnem na stránky. Jdeme vystupovat. Vyšlo jenom o ty mokrý nohy těch 20 let, nebo to je to nejmenší. A pozor, balon nám splaskává úplně, podívejte se. Jde k zemi, chudák. No teda. Tak udělal svou práci, ne? Jo, udělal svou práci, to je tak, no, víte, ty starý lidi taky udělají svoji práci a už je pak likvidujou. A pak jim Jurečka řekne? Pak je likvidujou prostě, no. Že budou dostávat menší důchody, že dělali pro komunisty. Jo, to je taky chytrý, no. To je taky chytrý, no. To není chytrý, to je vystavně debilní. Jo. Tady vidíte. Můžete, panové, vystoupit. A my ještě se podíváme dovnitř, podívejte ano, se. Ano, tam můžeš... Jak máme teď ukázaný, kudy jsme vypustili? Kudy jsme vypustili vzduch veškerý a já můžu prejít dovnitř, tak musím tady vylíst nejdřív. No, kdybys vyskakoval z druhé strany, udal bys líp, ale nevadí. No tak je potřeba mi to zavčasu říct, takové věci. A já se jdu podívat dovnitř teda. Čekajte. Tak pojď tam se mnou, protože já tam budu tahat ještě lano. Aha. A další let si to nachystám. Teda, podívejte se. A teď jsme vevnitř toho. Neskutečný. Tady před chviličkou bylo 100 stupňů. A teď je tady podle mě 20. Jasný, teď tady je tak 20, víc tady není. No, jasný. Jo. A tady vidíte tu techniku, jak se vypustí ten horký vzduch. Takhle je to jednoduchý. No je to krásně vymyšlený. Skoro, že nemám fotávku. No. Tak uděláme fotku tady v baloně. Uděláme. To se taky občas dělá. Uděláme, já přepnu. Pojďme, Tondo, pojď. Uděláme si tady, my budeme takhle, že jsme v baloně. A tady ještě budou fotky. Jasný. No paráda. Ještě pozor, ještě to není všechno. Takže úspěšní vzduchoplavci. A teď vás čeká, pánové, třetí poletová část ještě. Pozor, budou po nás chtít práci, vypadá to, že po nás budou chtít práci. Jo, tak to možná tak. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.